Bezcitná. Počkej! Ne, ty mě natáčíš! Já jsem si říkala, že furt nepojď. Řekni nám civilizovaní lidé. Civilizovaní lidé. A kytička? Kytička. Civilizovaní prdel lidé. Nevystrikujte prdel civilizovaní lidé. Řekni to. Jo, řekni to. Nevystrikujte prdel civilizovaní lidé. Cože? A chy. A musíš to své. Vypadání. A to se stříhá na Facebook, no máš to. Uděláme kolečko. To mi to stojí. Jo. Ne, to je jak právo gárkovat, víš úplně, tak pojď to. Jo, čau. Čus. Civilizovaní lidé. Mám to, Báro, mám to. Nevíš, že šírej škola. Barčo, mě se chci čurat. Pojď, a pojď to taky. To mě netoč to. Já musím. Nemusíme ho zahrát nějakou dobrou scénku, Barčo. Spadni tam ze schodu, on ti bude pomáhat. Nějakou. Myslíš, že Ať budu volat, dělej, že ti někdo volá. Ne, červenej se. Jsem jahodová? Jsi jahodová. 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 Nebo vydělávám tě a jenom pár, jenom hajzdu na druhé. Nejdu. Ty nemusí nikdo slyšet. A pojďme, holky. Ne, my to neumíme. Musíte jít k sobě. Ne, teď je to Romče, my se stydíme. No a pojďte. To běž s nima. Ne, teď dohrála hudba. Já jdu s nima, počkej. Jo.